Starý, ale máš tam potom... Ale Joey, víš, co mi mě povídali, jsem hlavy bude. Že Pamela Anderson nemá toľko slikovú co já. Ale Pamela Anderson je sprostejší jak ty. Jaj, počkej, teraz nechápeš. Jsi chytrá. Joj, starý. Proč se robíš sprostejší jak Pamela Anderson? Starý, nepúchaj mě do těch prsů, rakovina, nevíš? No prsu! No prsu mu nevadí, hlavně, že tady není rakovina. Starý, tam rakovina není. Starý, víš, jak to bylo na toho Mikuláša? Počúvaj, hej! Ty si se mnou zahráváš. Hej! A toto. Dej zásko. Proč tam nemáš gumu? Však je ten NA578N. To tam neznamená vůbec, ty vole, to nevíš. A já jsem chytla včera na pasece, aj. Tak,